bohužel neaktivuje. Ale dobrý. Jo, takže odstartováno a kdo nám plave znaka, kde hledejme favoritky? Trutnov, Aneta Pechancová, dráha číslo 5. Ostrava, Věra Kopřivová, dráha číslo 4. A je to ostravská Věra Kopřivová před jihlavskou závodnicí Duchosavou. Věra Kanalšová z Ostravy v čele a na druhém místě to bude Nikol Nová, Slavie Plzeň. Za Bohemku Martina Moravčíková, dráha 3. Ostrava, Plzeň, Bohemians. Delfínový úsek za Ostravu, Barbora Závadová. Takže holky v Ostravě už hodně v čele. Rovněž tak Plzeň hodně odjetá a dále Bohemians bojuje o třetí místo. Za Bohemku Tereza Marcinková. Bára Závadová předává na kraule Petrové, druhé místo Plzeň, třetí Bohemians. Sledujeme boj o čtvrté místo. Bohemian se dostává na druhé místo. Za Bohemku finišuje Anička Kolářová. Jihlava čtvrté místo na dráze číslo 6. Ostrava. Druhá Bohemka a třetí Slavie Plzeň. Čtvrté místo nakonec. Lokomotiva Trutnov před Jihlavou. Tak, to byly děvčata
Než se nám to uvolní, já vám řeknu, jak vypadají body po 15. stovce u mužů. Kometa Brno 177 bodů. Druhá Ostrava 145 bodů. Třetí Bohemka